Kdybyste byla příchoďoplatky, jaká byste byla? Ježišmarja, to fakt nevím. Nějaká, no, taková pivní, asi pivní oplatka bych byla. Teď se zářila nově v českém filmu Chvilky. Uh-huh. Jak to jsou pro vás chvilky štěstí? Tak právě, že ten film pojednává o... Já zapomenu, jsem pro to hrozně dlouhý, Ten film pojednává hodně o rodině, je to o chvilkách s rodinou, takže pro mě jsou to hlavně chvilky štěstí s rodinou a s přátelema. A jestli ten film pojednává i třeba o tom, co jsou ty chvilky neštěstí, co jsou vaše chvilky neštěstí? Ježišmarja. Když něco neudělám, co bych měla, a pak mám z toho nervy, tak to jsou moje velké chvilky neštěstí. A umíte si najít i chvilky sama pro sebe, nebo jo. Je to těžké? Ne, tenhle rok jsem to měla docela těžký, protože jsem měla hodně práce, ale je to pro mě hodně důležitý být sama se sebou, vyklidnit se, s nikým nebejt, a ty si teda velmi užívám a hledám je. Všimla jsem si, že oba dva filmy, v které to zhrajete, jsou režírovány ženou. Uh-huh. Je to záměr nebo je to náhoda? Totální náhoda. Ale je to vtipný, protože my s Eliškou Křenkou jsme si říkali, že zase tam mám dva filmy, které režírují muži. Jeden je debit a druhý jako tam. Já jsem to měla úplně stejně, já jsem taky měla vlastně debity. Je to náhoda, ale hezká náhoda. Je tam rozdíl, když spolupracujete na filmu s ženou nebo s mužem? Já to nějak nerozlišuju, myslím, že chlapi můžou mít taky ženskou duši a ženský zase chlapskou duši, takže jako... Ale je, že třeba jsou víc citliví, co se týče třeba nahoty, intimních scén, tak určitě ženy víc rozumějí ženám, protože vědí, jaký to je prostě. Mm-hmm. Jak to vypadá váš program hodinu předtím, než máte premiéru? Takže co vás třeba čeká jakoby dneska? Je to hodně náročné? Je to hrozně hektický vždycky. Já jsem řekla, že bych to právě natáčela. Někdo někde po tom červeným koberci, jakože krásně upravený všechno a 5 minut předtím ještě jako se něco dělá na záchodě, prostě šteluje a teď se mi, no. No když už nám teďka tady padají naušnice. Ještě, že to nejsou dírky, oni jsou to klipsny totiž, takže to je v pohodě. Madeleine Albrightová nosila jako statement brože. Je tohle váš statement? Není, já totiž nemám ty dírky, takže já musím si vždycky najít nějaký jako ty klipsny. Takže když konečně najdu nějaký klipsny, tak je pak nosím pořád, takže vlastně jo, teďko. Co těmhle naušnicama můžete chtít říct třeba, ne? Já tím nic nechci říct, ona je prostě velký naušnice, možná to. Na Instagramu jsme si teď všimli, že hodně cestujete. Cestujete za jídlem, za zážitky, nebo co je ten primární impuls? Cestuju to, že mi to... Jsem třeba před 2 rokama, nebo když jsme měli rodinný film, tak jsem hodně cestovala po festivalech. Jsem měla velký štěstí na to. A tenhle ten rok jsem moc necestovala, nebo ten minulej, a byla jsem z toho hrozně nervózní. Jako vlastně mám to, jestli člověk odpočine, najednou, že je úplně v jiném světě, neřeší ty problémy, co řeší doma. Je to úplně pro mě takový jako relax. Mm-hmm. Cestuju za vším, za jídlem, za lidma, poznávat nový lidi, za vším. Které místo vás to posledním roce nejvíc bavilo? Co bylo tou chvilkou štěstí? Tak já mám vždycky chvilku štěstí v Berlíně, to je pro mě takový město, který znám po Praze nejvíc asi na světě. A baví mě to, že to je placka, takže můžu všude jezdit na kole. A mám tam kamarády, takže pro mě jako Berlín je takový štěstí. A teď, jestli bych mohla, vám ukážu pár fotek z vašeho Instagramu, mm-hmm. A jestli byste mohla zasadit do kontextu. Dobře, ono to teda tu, na mě to je hrozně sladký teda. Jo, tak tahle ta fotka, to jsme vyfotili teď na zahájení. To mě vyfotila Tereska Voříčková a jsem tam se svým plakátem a dělali jsme si právě srandu, že to jako dělám stejnou pózu jako na tom plakátu. Tak následuje tahle. Jo, tak to je z památkyho natáčení, který bylo fakt hodně náročný. Já jsem si říkala, že už nebudu točit s památkama, protože vždycky to je jako, oni se to všechno učí a všechno, a že já si říkám, že na to už nemám nervy. Ale tohle byl docela sympatický režisér a bylo to vtipný jako obsazení. Byli jsme týden na horách a je to o takových třech myslivcích a holce, která se ztratí v lese. A tohle byla náhoda nebo to je i záměr? Ty rohy? Ne, to byla náhoda, to jsem se nudila, zrovna to jsme měli nočku. Spali jsme pak 2 hodiny a začali jsme znova točit, takže já jsem byla jako už trošku jako, tak jsem si tam sama udělala srandu takhle. Tak a teďka ta třetí. No, tak to je zrovna Skvělek, kterou máme tady premiéru. Že jsme byli v lese a já blbá jsem si nějak zašněrovala špatně boty a vymkla jsem si novou kotní. Takže mě tam pak musel, kluci mi to museli zavazovat gafou, no. Mělo to nějaký třeba vliv na, na natáčení, že jste měla tohle zranění nebo? No, bylo to blbý, protože vy to děláte na cval, že člověk nemůže mluvit, že jo? Tam. Bylo to blbý, protože my jsme byli v tom lese, měli jsme kácet stromy. A vlastně to bylo jakože třeba hoďku a půl, než mi to přestalo trošku bolet, jsme jako museli přestat točit, no. To bylo blbý. Teďka na konci toho rozhovoru, jaká opatka byste teda byla? Ne, určitě tato, no. To je moc sladká.